Ahoj, vítejte u dalšího dílu. Dneska se podíváme znovu na dividendové aristokraty a řekneme si, kde se tam bere to skutečné bohatství a zhodnocení v dlouhodobém horizontu, protože spousta lidí to stále nechápe. Totiž, průměrný investorský ňouma, prosťáček se jednoduše podívá na dividendový výnos společnosti a tam vidí číslo kolem 2 až 3%. No a z toho si hnedka vytvoří svůj vlastní názor, že jeho zhodnocení bude takhle vysoké, kolem 2 až 3 ročně, no a to se mu samozřejmě nelíbí a hnedka tu společnost zavrhne. Tento člověk ale vypouští naprosto zásadní fakt a to je, že společnosti svoji vyplácenou dividendu zvyšují. Pojďme si připomenout, kdo jsou to dividendoví aristokraté. Jsou to společnosti, které svoji vyplácenou dividendu každý rok zvyšují a to již nepřetržitě více jak 25 let v kuse. Jenom bych k tomu dodal informaci, že to jsou společnosti, které jsou součástí indexu S&P 500. Takže tady na Wikipedii ještě jednou dividendový aristokraté, součást indexu S&P 500, společnosti, které pravidelně zvyšují svoji vyplácenou dividendu více než 25 let v kuse bez přestávky. Tady v této tabulce jsou potom všechny vypsání, takže jich je opravdu hodně, těch aristokratů, vidíte sami. A potom je tu rozložení podle jednotlivých sektorů. Nejvíce jich zastupuje sektor consumer staples, zboží každodenní spotřeby, 23%, potom průmysl, základní materiály, zdravotnictví, finance a tak dále. Já jsem se tu zatím přesunul na web Seeking Alpha. Otevřel jsem si tu profil společnosti Johnson Johnson ze sektoru zdravotnictví. No a myslím si, že zrovna na tomto o, dividendovém aristokratovi bychom si mohli ukázat ten příklad. Co tady vlastně ten neskušený investor, který nerozumí dividendovým aristokratům, uvidí? On se podívá na tento řádek. Yield. Dividendový výnos. Tady uvidí číslo 2,89% a bude si myslet, že tohle je jeho celkový roční výnos, který mu ta akcie udělá. On ale nechápe tu základní definici dividendového aristokrata, že ta společnost tu dividendu zvyšuje více než 25 let v kuse. Ne, že ji vyplácí 25 let v kuse, ale že ji 25 let pravidelně každý rok zvyšuje. To je ten rozdíl. Jenomže takový člověk je příliš hloupý na to, aby tuto základní věc pochopil. A proto se dívá na takovéto aristokraty, jako je třeba tady Johnson ⁇ Johnson pohledem, jako by to byl nějaký dluhopis s výnosem ročním pod 3 Jenomže takhle se to tady nechová. To není dluhopis, je to akcie, to znamená podíl ve společnosti. A ta společnost vyplácí dividendu. Dluhopis vyplácí kupon, ten je pořád stejný, jenomže dividenda se u těch uh, dividendových aristokratů pravidelně meziročně zvyšuje. Nezapomínejme taky na to, že v čase může růst i cena akcie toho dividendového aristokrata. Tady u Johnsona vidíme, že za posledních 10 let je to 110, 116%. V tom dlouhodobém horizontu od roku 1992 sami vidíte, jak to pěkně roste. Jasně, není to Microsoft, není to Google, není to Amazon, ale myslím si, že ten výnos je tam naprosto skvělý. Dobrá, pojďme se ale teďka zpět vrátit k té dividendě. Mám tu záložku dividendy u toho Johnson Johnson a tady vidíte tento údaj dividendový růst. A je tady 58 let v kuse pravidelného zvyšování dividendy. Hned vedle tu máme potom tento údaj, který nám udává průměrné meziroční zvýšení dividendy za posledních 5 let. Ještě jednou tedy každý rok meziročně za posledních 5 let tu dividendu zvýšili průměrně o 6,32%. Přejdu na záložku dividendová historie a takhle se podíváme na tento graf někde od roku 1990. A krásně tu vidíme to pravidelné meziroční zvyšování té dividendy. Každý ten sloupeček představuje kvartálně vyplacenou dividendu, to znamená, že čtyři sloupečky rovná se jeden rok a vidíme, jak to hezky pravidelně rostlo až do současnosti do roku 2020 jinak ty všechny vyplacené dividendy jsou potom ještě vypsány tady v té obsáhlé tabulce od roku 1990 až do současnosti do roku 2020 takže takto v těch číslech to tady máte vypsáno Můžeme z toho vyvodit tedy ten závěr, že ten dividendový výnos z té akcie Johnson Johnson bude úplně jiný, když ji koupíme dneska v roce 2020, nebo když bychom ji koupili před 10 lety v roce 2010. Podívejte se na to, že v podstatě se ta vyplacená dividenda za poslední dekádu zdvojnásobila. V roce 2010 to bylo kvartálně, řekněme, 50 centů, půl dolaru a teďka už je to 1 dolar. Jiné by to zase bylo, když byste tu akci drželi 20 let nebo 30 let. Ty zisky by tam byly ještě mnohem vyšší. OK, jedeme dál. Řekněme, že v roce 2010 bychom investovali do Johnson Johnson 1000 dolarů, a teďka bychom chtěli vidět, jaký by byl z té původní investice dividendový výnos. To se dá snadno spočítat, používá se k tomu tento poměr nazývaný yield on cost, což znamená dividendový výnos z původní investice. Je to velmi jednoduché, vezmeme současnou roční vyplacenou dividendu, tu vydělíme cenou akcie, za kterou jsme zaplatili třeba před 10 lety, vyjde nám číslo, které potom vynásobíme stem, a budeme mít současný yield on cost, tedy současný dividendový výnos z té původní investice. Pojďme si teďka spočítat, jaký by byl ten dividendový výnos, když bychom tu akci kupovali v tom roce 2010. Tady vidíme, že cena byla někde řekněme 65 dolarů v tom roce 2010 a ještě budeme potřebovat údaj, jaká byla dividenda tady všechny tyhle kvartální dividendy si v tom roce 2010 sečteme dohromady a dá nám to číslo 2,11. A jdeme počítat. Dividenda 2,11 krát 100 a vydělíme cenu akcie 65 a vyjde nám, že v roce 2010, když bychom kupovali akcie Johnson Johnson, by byl dividendový výnos nějakých 3,24%. A když bychom ty akcie z roku 2010 drželi až do dnešního dne a chtěli bychom znát ten yield on cost, tedy ten dividendový výnos z té původní investice, tak si to spočítáme následovně. Vezmeme současnou dividendu, což je pro rok 2010 3,98, to vydělíme tou původní cenou, jakou jsme za tu akci zaplatili, to znamená v roce 2010 těch 65 dolarů. Vyjde nám toto číslo, které ještě musíme vynásobit stovkou, krát 100 a zjistíme, že ten současný yield on cost tedy dělá 6,12%. A k tomu je třeba samozřejmě připočíst i to zhodnocení akcie za těch posledních 10 let. Jenom připomínám, že tady v sekci Dividends máte ještě záložku Dividend Yield, kde se můžete podívat, jaký byl dividendový výnos v tom, kterém roce v minulosti Nicméně Seeking Alpha to tady má jenom do toho roku 2011, zbytek byste si prostě museli dopočítat. Ale my tu máme ještě jednu záložku a to je ten zmíněný yield on cost. Pojďme se na to podívat. Takhle ho tady máme. A já vám hnedka vysvětlím, jak to funguje. Komu se to nechce počítat, tak dobrá zpráva, tady ten graf to udělá za nás. Jenom je třeba vidět důležitou věc, že ten. Graf tady nejde do budoucnosti ale zpětně do minulosti. Tady máme rok 2020, to je tedy současnost úplně vlevo a tady máme ten rok 2010. Vidíme, že cena akcie tam stála nějakých řekněme 63 dolarů a opravdu to dělá ten dividendový výnos yield on cost z té původní investice lehce přes 6%, 6,41. A jaký by tedy byl současný yield on cost, pokud bychom tu akci drželi ne 10 let, ale 20 let od roku 2000? Tak by to bylo přes 8%, to je pěkné. No a když bychom ji drželi od roku 1990, tak by to bylo dokonce necelých 50%. To je velice, velice pěkné číslo. Uvědomte si tedy, že investice 1000 dolarů do Johnson Johnson v roce 1990 by v současné době generovala dividendu 500 dolarů, to znamená tedy polovinu z té původní investice. A to je kouzlo těch dividendových aristokratů, v tomhle, v tomhle, že je koupíte a držíte je opravdu dlouho a že to jsou kvalitní společnosti, které tu dividendu opravdu každý rok zročně zvyšují. Ono, co si budeme povídat, i ten desetiletý yield on cost kolem 6% není vůbec špatný, protože když si to vezmete, tak v podstatě Johnson Johnson má úplně snad nejlepší kreditní rating na světě, tahle ta společnost. A kde pak dneska najdete dluhopis s investičním ratingem, který by měl takhle vysoký výnos? Podle mě ho nenajdete. Dobrá. Tím bychom takhle měli Yield on Cost graf společnosti Johnson Johnson a pojďme se třeba podívat ještě na nějakého jiného aristokrata. Mám tu dalšího aristokrata, tím je známá společnost Coca-Cola, takže 10 letý Yield on Cost 5%, 20 letý Yield on Cost také 5%, hned se podíváme proč to tak je a 30 letý 30%, 29%. Podle mě tam v tom bude hrát cena akcie, za kterou se kupovala v tom kterém roce. Když se podíváme tady na ten dlouhodobý graf, vidíme, že vlastně tady byla docela vysoko, tady zase třeba poměrně nízko. Takže i samozřejmě nákupní cena akcie, za kterou jste ji vlastně koupili v té které době, má potom vliv i na ten, samozřejmě na klasický dividend yield, ale i na ten yield on cost jako třetího zástupce dividendového aristokrata tu potom mám společnost Průmyslový podnik 3M a tady vidíme graf Yield on Cost, zase desetiletý výnos 6%, dvacetiletý 12%, třicetiletý 30, 30%. Tady je nějaká chyba, to bylo asi způsobeno splitem akcí, proto to takhle vystřelilo nahoru, ale tady jasně vidíte takhle ten trend. OK, myslím si, že se to z toho dá takhle velmi jednoduše pochopit a není třeba si ukazovat další příklady, sami se můžete podívat na svou oblíbenou společnost, jak se jí daří a jaký ten takzvaný yield on cost pro vás by dokázala vytvořit, když byste ji drželi řekněme 5, 10 nebo 15 let. Dividendový aristokrat tedy v žádném případě není dluhopis s nízkým výnosem. Je to prostě podíl ve firmě, která svoji dividendu pravidelně, každoročně Zvyšuje. Rozumíš? Do you understand? A právě investice do těchto společností v dlouhodobém horizontu potom dokáže vytvořit ten pasivní příjem, ze kterého jsme potom schopni vyžít, aniž bychom museli chodit do práce nebo se spolehat na státní důchod. Jenomže jediný problém, který tu nastává, je, že se na tom nedá zbohatnout přes noc nechme tedy spekulanty být, ať se sami honí za svými trendy, ať si s tím dělají, co chtějí. Já si myslím, že mě bohatě a možná třeba i vám budou stačit dividendoví aristokraté, které svoji dividendu každoročně pravidelně zvyšují. Doufám tedy, že se mi dostatečně podařilo objasnit, kde je hlavní kouzlo investic do těchto dividendových aristokratů. Já bych vám tedy chtěl poděkovat za sledování dnešního videa. Dejte like, subscribe, pošlete video kamarádům a uvidíme se u dalšího dílu. Čau. Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa i zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Pokud vás toto video bavilo, dejte like a subscribe. Pokud byste rádi podpořili tvorbu finančně, zde i v popiscích videa najdete číslo účtu kam můžete zaslat příspěvek. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na můj e-mailovou adresu taktéž v popiscích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.